Dobrý večer z barokního refektáře Dominikánského kláštera u svatého Jiří v Praze, kde sídlí platforma Dominikánská 8. Vítám vás na dnešní debatě s názvem Distanční výuka jako výzva. Našimi hosty dnes budou Marie Gottfriedová, Petra Mazancová, Miroslav Řebecký, Tomáš Zatloukal a večer bude moderovat Petr Honzejk. Všechny naše hosty zdravím k ním domů. Zdravím také vás, kteří nás sledujete prostřednictvím kanálu YouTube. Velmi příznačně distanční výuka jako výzva i tato debata probíhá distančně. Přesto alespoň do jisté míry interaktivně můžete se zapojit pomocí chatu na kanále YouTube a případně položit své otázky, které potom zprostředkujeme moderátorovi. Jsem rád, že se potkáváme alespoň takto a přeji vám pěkný večer. A děkuji všem hostům, kteří přijali naše pozvání a Petrovi Honzejkovi, který se ujal moderování a poprosím ho, aby převzal slovo a uvedl naše hosty. Děkuji, hezký večer. Tak já moc děkuji Dominikánské 8 za důvěru. Já se jmenuji Petr Honzejk, jsem komentátorem Hospodářských novin, původní kvalifikací učitel s vzděláním z Ústecké pedagogické fakulty. Musím se tedy přiznat, že tuto profesi jsem vykonával přibližně 21 dní. Nicméně vztah ke školství mě neopustil. Budeme se tedy dnes bavit o tom, jakým způsobem se projevila distanční výuka v českém školství. To znamená nesporně velmi radikální řez a hlavně teď jde o to, jestli ji můžeme chápat jako jakousi příležitost ke změně, jestli tam jsou nějaké impulzy, které by neměly zapadnout a jestli by vlastně distanční výuka, která byla mnohdy chápána spíše jako nouzové východisko, nemohla české školství někam posunout. Samozřejmě se budeme bavit i o úskalích, které tento typ výuky přináší. A takže já bych tady přivítal naše milé hosty. Nejdříve dámy, paní Marie Gottfriedová je ředitelkou základní školy v Trmicích na Ústecku. Od roku 2012 je zodpovědná za církevní školství v litoměřické diecézi a v roce 2015 dostala ocenění Roma Spirit za vzdělávání romských dětí. Dobrý den. Dobrý večer všem z Trmic. Dále vítám paní Petru Mazancovou, středoškolskou pedagožku, předsedkyni učitelské platformy, která učí angličtinu občanskou výuku na gymnáziu Josefa Jungmana v Litoměřicích. Hezký večer. Dobrý večer na hostic, což jsou taky Sudety, takže prostě pořád Ústecký kraj. Výborně. Naším prvním mužským hostem je pan Miroslav Řebecký, je to programový ředitel Edwinu, má za sebou ředitelskou zkušenost z gymnázia i základní školy a od roku 2003 působí paralelně jako lektor vzdělávání ředitelů a učitelů. Věnuje se vzdělávací politice, zřizovatelům škol a spolupráci se školským terénem. Dobrý večer. Dobrý večer všem z Podbělanicka, to Sudety teda nejsou. A děkuji všem, že jste si našli čas na problémy školství. Tak a Tomáš Zatloukal, tak to ústřední školní inspektor, celoživotní pedagog, působil jako středoškolský učitel, také byl ředitelem gymnázia a byl členem výboru pro vzdělávání a kulturu Evropského parlamentu. Hezký večer. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Tak já na úvod možná mám pro nejen naše milé hosty novinku. Podle našich aktuálních informací, které máme v Hospodářských novinách, tak by děti prvního stupně měly nastoupit zpět do škol 12. dubna. Chodit by tam měly střídavě, tedy týden ano, týden ne. A začátkem května by se měli přidat všichni žáci a studenti. Přátelé, máte z toho radost, nebo vás to spíš děsí, tato zpráva, Marie Gottfriedová?
Gottfriedová, prosím. Pardon, děkuju, děkuju. Já z toho mám určitě radost. Jste první, od koho tuhle zprávu slyším. Mám radost z toho, že se naše děti zase snad tedy vrátí do školy. Myslím si, že si to přejeme všichni, děti, my učitelé, rodiče. A jenom budu trošku mírnit svůj optimismus a raději si počkáme, jestli to tak skutečně bude. Myslím si, že půjde pak hlavně o to, abychom v té škole zůstali a aby už ta výuka mohla tedy být třeba ještě s nějakými omezeními, ale probíhat už kontinuálně a pokud možno do konce školního roku. Takže radost z toho, z této zprávy určitě. Co paní Petra Mazancová, trošku jste se lekla teď toho 12. nebo... Já jsem se nelekla, protože jsem to věděla, protože si myslím, že učitelská platforma sleduje podobně jako redaktoři všech médií tyto zprávy. Mě trošku mrzí, že jsme se nepoučili a zase říkáme nějaké datum. To znamená, nějakým způsobem slibujeme něco, co si myslím, že není aktuálně v našich silách vědět, zda budeme moc splnit. A to si myslím, že je nebezpečná věc, protože si hrajeme s důvěrou lidí, která je už velmi napjatá, velmi zkoušená těžce. A pokud rodiče se upnou k tomu datu nějakým způsobem, protože jejich situace je opravdu jako velmi složitá, i učitelé, a pak to třeba z nějakého důvodu nevyjde, tak si myslím, že to nadělá víc škody než užitku. Takže bych se radši možná bavila o těch podmínkách, které také dneska zazněly, které musí být splněny. A i z těch mám obavy, že to úplně nestihneme splnit, což je třeba na očkování všech učitelů a to slavné testování, o kterém dosud tedy nevíme, jak bude probíhat úplně přesně a ředitelé nemají metodické podněty, pokyny, ale abych nebyla pesimistická, protože Maruška byla krásně optimistická přede mnou, tak samozřejmě všichni bychom si přáli, aby se děti do školy vrátily. I když by to mělo být rotačně, tak myslím si, že i to je lepší než nic a i to je samozřejmě důležité pro jejich hlavní sociální kontakty, aby se viděli se svými kamarády, se s učiteli a s paní učitelkami a všichni zase trošku před prázdninami nasákli. Děkuji, tady to byla trošku výzva pro, myslím, pro pana Tomáše Zatloukala, jakožto svým způsobem reprezentanta státu. Není to trochu neopatrné, že zaznívají nějaká data, když víme, že to s těmi daty a sliby vždycky není tak, že by byly naplněny? Já se určitě k tomu připojuji, protože my vždy a opakovaně spíše navrhujeme, aby se specifikovaly podmínky, za kterých se žáci mohou vrátit do škol a snažit se je naplnit, protože jakmile stanovujeme termíny, tak to má všechna ta úskalí, která zde byla řečena, a vlastně to výrazně paradoxně znervozňuje to prostředí, protože naše zkušenost je taková, že se vlastně nepodařilo historicky nějak úplně dobře naplňovat. Spíš je důležité to, abychom nečelili tomu, že říkáme termíny a potom ty podmínky se nebudou z řady důvodů dařit naplňovat. To je první věc. Druhá věc je, aby proto mluvíme o těch podmínkách, které potom zajistí ten udržitelný a trvalý pobyt žáků ve škole. Nejhorší, co se jako může dít a vlastně se stalo, je, že oni nastoupí a po určité době se zase vrací do distančního vzdělávání. To z hlediska organizace, plánování toho vzdělávání je ta nejhorší varianta, protože učitelé velmi dobře vědí, co mohou dělat v nějakých stanovených podmínkách, ale jak se v čase neustále mění, tak to potom samozřejmě se projevuje v podobě toho vzdělávání. Takže já bych termíny příliš jako neužíval, spíše si říct, co musíme splnit pro to, aby se děti vrátili natrvalo do školy. Hmm. Co Mirek Hřebecký, máte taky obavu, že se vrátí děti do školy, třeba ten první stupeň v tom režimu týden ano, týden ne, a za 3 týdny se zase ukáže, že se školy budou muset zavřít?
Mně se chce samozřejmě zvolat hurá, ale dodat k tomu to ale. Já bych se ani tak nechtěl točit a predikovat, jestli se termíny naplní nebo nenaplní. Já bych chtěl dodat ještě jinou věc. Jedna věc je datum nějakého reálného příchodu, ale podle mého ještě důležitější je, co bude pak. Protože učitelé budou čelit zcela nestandardní situaci, kterou drtivá většina z nich si možná ani nedovede představit, protože ten obrovský výpadek a ty nerovnosti, které mezi těmi dětmi vznikly, tak budou skutečná výzva a k tomu se asi v debatě ještě dostaneme, že si nejsem úplně jistý, že na to jsou všichni učitelé a všechny školy dostatečně připravené. Ale jinak samozřejmě, čím dříve to bude, tím lépe a možná si všímejme toho, že jsme dali přednost průmyslu před školstvím, což není prostě zdaleka jako samozřejmost ve vyspělých zemích, takže až zase bude někdy vláda psát nějaké programové prohlášení a na prvním místě tam bude, jak to myslí se vzděláváním, tak si prostě to připodobněme k téhle z té situaci. A jinak ta rotace, jak jste se ptal, tak já si myslím, že je rozhodně lepší rotace než nic a pokud to bude týden, tak se na tom dá stavět a dá se prostě ta socializace obnovit, zvlášť s těmi zkušenostmi z distanční výuky, kterou pedagogové mají, takže toho bych se zase tak neobával. No, Mirek Řebecký tady načal velice důležitý problém, důležitou otázku a jde vlastně o to, že každá krize, ta obnažuje problémy, které jsou za klidové situace skryty. Samozřejmě i tato situace, kdy vlastně školství bylo vystaveno bezprecedentní změně, podmínka bylo vlastně hozeno do vody bez toho, že bychom věděli, jak se s tím vypořádat, jak to vlastně řešit, tak to mnohé odhalilo. Co jsme se podle vás z té krize dozvěděli hlavně o českém školství? Co je pro vás hlavní zpráva, Marie Gottfriedová? Tak já bych řekla, že jsme se dozvěděli určitá pozitiva a že jsme se taky dozvěděli, co je před námi jako úkol do budoucna, co jsou ty výzvy, co jsou ta obnažená slabá místa, jak jste to hezky pojmenoval. Myslím si, že jsme se o sobě dozvěděli a řekla bych, že z toho můžeme vycházet, to může být takovým silným zdrojem pozitivním pro nás, že jsme flexibilní a tvůrčí, protože to, jak opravdu pandemie naprosto nečekaně vtrhla do našich životů, to, jak jsme nebyli na něco takového připraveni, to znamenalo opravdu velké změny pro náš český vzdělávací systém. A i když to někde šlo třeba rychleji, někde pomaleji, tak v podstatě bych řekla, že za ten již více než rok, co tedy žijeme s koronavirem, tak jsme se my učitelé, my ředitelé, naši žáci, naši rodiče naučili spoustu věcí. Řekla bych, že jsme se naučili opravdu stonásobně víc, než třeba v uplynulých 10 předcházejících letech, jo? Že ten pokrok, posun byl obrovský. Já ho teda vnímám samozřejmě v té naší dovednosti uchopit online výuku, v ovládání technologií, v těch, řekla bych, technikáliích jako velmi podstatný, ale řekla bych, že úplně nejpodstatnější na tom uplynulém roce jsou právě ty otázky, které nám tato doba klade před oči a které se nám opravdu velmi zřetelně rozkryly. Ta pandemie nás vyhodila ze sedla a my jsme najednou trochu skoprnělí, museli začít jednak se zastavit a začít přemýšlet jinak. A tady v tom našem přemýšlení já vidím velký potenciál do budoucna. Myslím si, že takovou největší výzvou, která před námi je, je především se nevrátit do těch starých kolejí. Učit jinak. Myslím si, že před námi stojí otázky,
jak udělat školu smysluplnou, jak prostě v našich školách učit zajímavě, jak naši školu propojit se životem, jak ukázat našim dětem, žákům, studentům, jak jim dokázat, že škola jim v životě k něčemu bude, že to není nějaká bublina, která se někde vznáší v takovém svém zvláštním prostoru, ale vlastně pak jako těžko hledají i oni sami a mnohdy i my tu souvislost, to propojení se životem. Na co se v té škole vlastně zaměřit? Myslím si, že opravdu jako žijeme v rychle se měnícím světě, žijeme v globalizovaném světě, ve světě propojeném komunikačními technologiemi a my nemůžeme naše děti připravovat na život v tomto světě tím, že je vybavíme loučí a koňským potahem a tak si myslíme, že jako půjdou do života. Takže tohle si myslím, že jsou ty otázky, ty výzvy, které před námi stojí. Pozitivum vidím v tom, že jsme schopni takto uvažovat, protože ten krok nebo kus té cesty jsme urazili všichni. A že je třeba přemýšlet opravdu o tom, jak, řekla bych, opravdu víc než o těch datech, kdy se ty děti vrátí do školy, nevrátí, jak to bude, i když to nechci zpochybňovat, je to určitě důležité, ale o tom smyslu školy, o tom, jak vlastně opravdu uchopit vzdělávání tak, aby nám všem dávalo smysl. No, s tím souvisí ta otázka, že se samozřejmě i podobné úvahy nedaří formulovat úplně všude, protože z toho, co slýchám já ze svého okolí, jednak tedy od bývalých kolegů, kteří působí ve školství, ale například i od politiků, je to, že tato krize ukázala, že české školství má ten problém, že ty školy nemají ani vzdáleně stejnou úroveň. A že vlastně existují školy, které si s tím poradily velmi dobře. A děti, které mají to štěstí, že navštěvují ty školy, tak vlastně z toho vyšly relativně dobře. A pak jsou tady školy, které to příliš nezvládly a ty děti jsou tím pádem znevýhodněny. Teď, do budoucna. Má k tomu nějaký komentář hlavní školní inspektor, pan Zatloukal? Já myslím, že nám to ukázalo hodně jakoby dovnitř, to znamená nám, kteří v tom vzdělávání jsme dennodenně, ale že to, co se odehrálo tady v tom plynulém roce, byl jakoby silný vzkaz veřejnosti, protože veřejnost hraje, to je jeden z klíčových aktérů v tom vzdělávání. Samozřejmě většími, silnějšími aktéry jsou rodiče, kteří mají děti ve školách, ale i ta ostatní veřejnost. A přestože, když se na to vzdělávání podíváme jakoby z toho nadhledu, tak ono 100 let vlastně vypadá podobně. Ono se jakoby na první pohled nijak jakoby nemění, ale my víme, že uvnitř se odehrávají jako velké věci. A v případě ale toho našeho vzdělávacího systému, tak jak jste říkal v úvodu, ta změna a vlastně obecně se ukazují ty silné a slabé stránky. A to, co vlastně my máme, si myslím, velmi přesně jako zmapováno v našem vzdělávacím systému, co se nám jako daří a co se nám nedaří a proč, tak o tom mluvíme uvnitř. A teď se to jakoby ukázalo i z toho pohledu té veřejnosti, což jako je dost a může být dost jako silný impuls k tomu, abychom se nevrátili do toho stavu před 12. březnem 2020, ale aby jsme spíše to, co, v čem jsme se posunuli, nebo co nás posunulo, tak abychom pokračovali dál a využili vlastně tady toho impulzu k nějaké proměně toho našeho vzdělávacího systému. A ta veřejnost v tom může hrát jako velmi silnou roli, protože, tak jak jste řekl, ano, máme velké rozdíly mezi školami, mezi učiteli, mezi řediteli a ten
ta vnější podpora bude vlastně pro všechny ty aktéry v tom systému jako velmi důležitá. A to je vlastně i pro nás, pro vzdělávání, jako velká příležitost, které bychom se měli chopit. Mm-hmm. No, dostáváme se tedy k tomu, jakým způsobem by se mělo české školství proměnit. Já tuším, že k tomu bude mít hodně co říct pan Mirek Hřebecký. V čem tedy spočívá ta příležitost pro změnu českého školství? Kam bychom se měli dostat? Je to v tom například, že bychom měli uvažovat o využití distančního vzdělávání jako součásti, řekněme, vzdělávání v klidové době, tak jako tom například mluví zakladatel z CIO škol pan Štefl, nebo jsou to jiné záležitosti, které jsou vlastně klíčové v té proměně českého školství? Já se v té své odpovědi pokusím navázat vlastně na tu předchozí otázku, protože si myslím, že tím hlavním problémem a tím společným jmenovatelem toho českého školství, tak jsou nerovnosti. A lidi, co se tomu věnují zevnitř toho školství, tak o tom dávno ví, ale pro lidi zvenku, především pro rodiče, to vlastně bylo potvrzení možná trošku bolestné, ale právě v době pandemie. Přestože chodili kolem škol, které zvenku vypadají ty budovy plus minus podobně, visí na nich podobné cedule se státním znakem, tak nyní prostě, ať už chtěli nebo nechtěli se o vzdělávání zajímat, tak tím, že jim zbyly děti doma, tak se o zajímat museli a nešlo si nevšimnout, když to sdíleli se svými přáteli napříč různými školami, že se ty školy opravdu velmi liší od sebe. A že není jedno, do které školy to dítě pustíte a budete posílat. Takže tadyhle z toho bychom měli se snažit vyjít a maximálně se snažit ty nerovnosti jednak mezi žáky jako takovými, kde je to determinováno rodinným zázemím, ale i mezi jednotlivými školami, mezi jednotlivými vyučujícími maximálně prostě odstraňovat, kompenzovat a cílit tu pomoc na ty, kteří to potřebují především, a to jsou ti nejslabší. Ať už prostě v případě dětí, ale úplně stejně expertně i v případě těch škol, v případě konkrétních učitelů. Takže si myslím, že tou hlavní výzvou je skutečně odstranit nerovnosti, které tady byly systémově už předtím. My jsme od OECD upozorňováni dlouhodobě, že jsme státem, který má jedny z nejvyšších nerovností a že nepoužíváme školství jako kompenzátor, ale prostě z mnoha důvodů spíše nám ty nerovnosti ještě akcelerují. A tadyhle na to bychom se měli podle mého zaměřit především. Ty věci, které jste zmiňoval, které prostě třeba vyzývá Ondřej Štefl a není jediný, typu distanční výuka, možná teď se prostě ověřuje nějaká hybridní výuka, je pokus na ověřování vyhlášené ministerstvem na školách, které měly zájem se do toho zapojit, tak to myslím, že jsou relativně dílčí věci. Já bych je nepodceňoval, nepodceňoval bych stejně tak, že je tady vrstva dětí, kterým prostě ten stav vyhovoval více než klasické chození do školy. A nejsou to jenom děti s poruchou třeba autistického spektra, ale prostě z mnoha jiných důvodů i někteří další, ale určitě jich není většina a určitě prostě není jediným řešením prostě tyto děti do školy neposílat a nechat je prostě jenom v onlineu, ale nějakým způsobem to kompenzovat i pro ty děti, kterým třeba vyhovuje více prezenční výuka, tak jim to prostě něco může rozšířit, proč ne, ale myslím si, že máme mnohem větší problémy a na to bychom se měli soustředit. Já bych si v této souvislosti dovolil citovat z výzkumu, který si zadalo ministerstvo školství v rámci projektu Život během pandemie. A navážu na to, co říkal Mirek Hřebecký. Podle tohle výzkumu zhruba asi desetina rodičů hodnotila jako velmi špatné podmínky v oblasti připojení dětí k internetu a zhruba stejný počet si také stěžoval na to, že vlastně neměli žádné jako odpovídající hardwareové podmínky pro to, aby se mohli její děti vzdělávat. To samozřejmě jsou z převážné většiny lidé z znevýhodněného sociálně-ekonomického prostředí a víme samozřejmě z mnoha studií, že má naše školství tendenci replikovat u dětí sociálně ekonomický status rodičů. Mě by vlastně zajímala zkušenost z terénu. Marie Gottfriedová, vy učíte v Trmicích, což je škola, kam chodí převážně romské děti.
A to jsou děti z prostředí, které je velmi problematické. Nízká vzdělání, výchovy a tak dále. Jak to vlastně u vás probíhalo? Nedocházelo tam k tomu, že nějaké děti úplně ztratili kontakt se školou? Jak se o tom tedy mluvilo? Údajně v České republice takových dětí bylo až 10 000. No tak my jsme opravdu škola, která pracuje v tomto terénu, kde opravdu děti, které dochází do naší školy, tak pocházejí z různého zázemí, jsou obklopeni různými životními kulisami, ne vždycky tedy jednoduchými. Samozřejmě, že zpočátku, když jsme distanční výuku na naší škole rozjížděli a nějak nastavovali její pravidla, řád, tak nám některé děti z distanční výuky vypadávaly. Nepodařilo se hned zachytit všechny děti a museli jsme se pídit po problémech. Museli jsme opravdu si neustále monitorovat situaci, jak na tom, které děti jsou, jak se nám daří být s nimi nebo nebýt v kontaktu. Tím, že jsme škola, která v tomto terénu pracuje vlastně dlouhodobě, máme zkušenosti, máme nějaké své osvědčené mechanismy, jak vlastně tyto děti zachytit, jak je podpořit, jak jim pomoci, jak rozkrýt někde ty příčiny toho jejich nezapojení, protože k tomu totiž dochází i v případě, že děti chodí do školy, že nejsme v online prostředí, to není nový jev. Takže jsme se opravdu snažili co nejdříve nějak zatím jít a zjišťovat, co je tou příčinou. Těch příčin je mnoho. Řekla bych, že nejsnadnější a nejsnáze odstranitelná je právě ta technická stránka věci. Pokud rodina nemá prostě odpovídající technické zázemí, nějaký počítač, tablet, nebo připojení k internetu, to všechno jsou technikálie, které se dají nějakým způsobem vyřešit. Potom bych řekla, jako daleko složitější je situace, která souvisí s životním kontextem těchto dětí, s tím, nakolik je rodina schopná je podpořit, nakolik vůbec v horizontu svého uvažování má vzdělání jako prioritu, nakolik jsou v té rodině vůbec přítomny nějaké vzdělávací aspirace, nakolik ta rodina řeší mnohé další problémy, jako například ekonomickou situaci, nezaměstnanost rodičů, zadluženost rodičů, nějaká drogová závislost a mnoho dalších důvodů. Tam potom je ta pomoc složitější, musíme postupovat opravdu citlivě a hlavně, a to je, bych řekla, také velká výzva do budoucna, nestačí na to už škola sama, ale potřebuje kolem sebe mít partnery, kteří pomohou a potřebujeme tam docílit takové té synergie, spojení sil, ale jde to. Jde to, v tomhle bych zas chtěla jako vnést trochu optimismu, ale musíme samozřejmě na to upřít zřetel a musíme se tomu věnovat. A potřebujeme proto podporu. No, to je to, na co bych se rád zeptal paní Petry Mazancové. Máte vy nějaký nápad nebo třeba i strukturovaný návrh, jak vlastně ty nerovnosti přístupu ke vzdělání, nerovnosti v kvalitě jednotlivých škol a v přístupu dětí z různého sociálně-ekonomického prostředí, jak je pokud možno vyrovnat? Co by vlastně bylo potřeba? Co se má udělat? Já myslím, že tady skoro všechno padlo, akorát je potřeba to možná nějak shrnout. Jo? První věc je, že padlo to tu, to není problém školství, to je problém celospolečenský. My prostě to musíme řešit v širším kontextu, tak jak říkala paní ředitelka Gottfriedová, ta škola na to nemůže být sama. A aktuálně na to si myslím,
sama třeba není, ale já se opravdu bojím, že tu dobrou praxi jako neudržíme a že prostě trochu sklouzneme, jak to nebude vidět k něčemu, co třeba zase nechceme. A recept mi přijde, sdílení dobré praxe škol. Já si myslím, že školy udělaly tím koronavirem velký obrat v tom směru, že školy dost dlouho historicky vnímaly sebe navzájem jako konkurenci. Myslím si, že to tak prostě v České republice nastaveno, že prostě ta spolupráce škol třeba v nějakém území nebyla úplně optimální. A jestli se naučili sdílet čeští učitelé, tak já myslím, a to se naučili, a naučili se si pomáhat, tak já si myslím, že úplně stejně by si měli pomáhat české školy a ten pedagogický leadership ředitelů, který obstál, by měl být šířen dál jako taková pozitivní nákaza. Takže já prostě doufám, že sdílením dobré praxe třeba Strmic dokážeme změnit školu, která čelí třeba úplně podobným problémům a tu podporu třeba v místě nevnímá, ale můžou jí příklady dobré praxe ukázat, jak na to jít a jak to dělat. A to si myslím, že je naše velká výzva a šance. I my teď pilotujeme něco, ministerstvo bude pilotovat něco, co se jmenuje střední článek, což by nějakým způsobem mohlo v tom území pomoct tomu, aby ty školy lépe spolupracovaly, aby ta pomoc, která se těm školám nabízí, jim přicházela, aby ji nemuseli složitě vyhledávat, aby se znali s těmi lidmi, kteří můžou pomoct v tom daném území, v té dané lokalitě, protože to má prostě velký smysl. Když škola nebude vědět, kdo, když to řeknu úplně polopaticky, sedí na OSPODu a nebude s ním mít žádnou osobní zkušenost, tak se těžko bude prostě těm učitelům a řediteli s tím úřadem spolupracovat. To znamená, já doufám, že dokážeme podpořit ty vazby v tom území tam, kde už jsou a tam, kde už nejsou, tak podporovat to, aby vznikly a aby opravdu ta synergie, o které Marie hovořila, mohla vykonat to, co se potom povede, že to opravdu významně pomáhá těm dětem, které tu pomoc potřebují. Pánové, nechtělo by to nějak institucionalizovat? Takhle samozřejmě virální šíření dobré praxe, to je hezká věc, ale nebylo by dobré to přenést na úroveň ministerstva školství například, aby se vytvořil nějaký systém, který by právě to sdílení té dobré praxe, například, jak to vidíme na Temické základce u paní ředitelky Marie Gottfriedové, aby k těm zkušenostem měly opravdu bezprostřední přístup ty školy, které si třeba tak dobře nevedou. Pan Tomáš Zatloukal, střední školní inspektor. Tak to je samozřejmě velké téma. My se k tomu snažíme přispět a s takovými dvěma přístupy. První je ten, že my školy hodnotíme podle modelu kvalitní školy, která obsahuje nějakých 26 kritérií, které hodnotí od nějaké koncepce strategie školy přes kvalitu pedagogického sboru, kvalitu vedení těch pedagogů přes průběh výuky, výsledky vzdělávání žáků až pro podporu všech žáků, kteří v té škole jsou. A my se snažíme v každé té oblasti mít příklady z reálných škol, příklady právě inspirace, jak se v těch oblastech, ve kterých se té škole nedaří, jak to řeší v jiných školách, které pracují v podobných podmínkách, a jak by se mohli inspirovat. To je taková první úroveň, nejjednodušeji dostupná. Ta druhá úroveň je, že my připravujeme nebo budujeme takový, bych řekl, tým sítí ředitelů škol a zase od mateřských až po střední školy. V každém regionu, zatím samozřejmě začínáme, takže to je budování kapacit, které vlastně tady jakoby nejsou, ale my vnímáme, že jsou velmi potřebné, kteří by mohli vlastně jako komunikovat s těmi svými kolegy v těch regionech, s řediteli, zejména těmi, kteří by tu podporu potřebovali. A to, kdo potřebuje tu podporu, tak určitě po tom našem nějakém vzdělávacím auditu jsme schopni identifikovat, zdali ta škola se je schopna posunovat sama invencí ředitele, dostupnosti odborných kapacit a tak dále. A nebo ten ředitel by
mohl využít zkušenosti nějakého svého kolegy. Zase to nebude určitě ten ředitel ze stejného města právě z těch konkurenčních důvodů, ale aby to bylo jakoby bezpečné prostředí i pro toho ředitele, aby se mohl inspirovat a rozvíjet se dál a posunovat se dál. Protože my jsme říkali, že máme velký rozdíl mezi školami a ten problém ještě tkví v tom, že v řadě případů v těch školách jakoby netuší, že by bylo dobré se jako posunout dál. A to souvisí právě s tím, jak jsme budovali ten systém na konkurenčním prostředí. Takže jsme vytvářeli bubliny mezi těmi školami, které ty školy se uzavíraly, nezdílely ty své zkušenosti, tu svoji dobrou praxi, ale najednou jsme zjistili, že ten svět kolem nás jako se posunul dramaticky dopředu, ale my jsme v těch školách na to nezareagovali. A není jako málo škol, kde když přijdeme, tak vlastně oni jsou přesvědčeni o tom, že to, co dělají, dělají vlastně nejlépe, jak mohou. A je to pravda. Akorát už to neodpovídá prostě 21. pedagogice 21. století. A tam ta role těch ředitelů, těch partnerů, to jsou vlastně i pro ně důvěryhodní partneři, tak by mohla sehrát významnou roli. Byl tady zmiňovaný nějaký střední článek, teď otázka, jestli řízení nebo podpory. Ono se to jako občas jako zaměňuje, ale mezi tím je dost dramatický rozdíl. Ale asi mluvíme o podpoře, který by určitě mohl vytvořit ty, nebo naplnit ty funkce, o kterých jsme tady také jakoby mluvili. Otázka je, jestli v tom našem atomizovaném systému máme vytvářet nějaké další struktury a jakou mají mít jakoby formální podobu, nebo můžeme využít to, co už v systému máme, ale třeba neúplně dokonale to funguje, ale my jsme to jakoby mohli nějakým způsobem vhodným upgradeovat a posunout jakoby do jiné úrovně. To je možná otázka spíše na ministerstvo a na nějaký systémový přístup. Mm-hmm. No co o tom soudí pan Mirek Břebecký, programový ředitel Eduinu, jak vlastně vyrovnat ty rozdíly mezi školami, které právě ta koronavirová krize, distanční výuka s tím spojené záležitosti obnažila? Já si myslím, že ty hlavní recepty tady už padly. Já bych možná připomněl, že ještě jednu věc, že tady z pochopitelných důvodů celkem nepovšimnutě na podzim prošla poměrně zásadní strategie vzdělávací politiky České republiky vládou až do roku 2030 a dále s výhledem, kde ty recepty hlavní, které tady už byly jmenovány, ať už je to ten střední článek nebo právě nějaké sdílení zkušeností, podpora škol a tak dále, tak tam prostě jsou zakotveny, takže v podstatě nyní se má smysl soustředit na to, aby to stát naplnil, aby to pouze nedeklaroval, aby to nedopadlo jako s předchozí strategií z roku 2020 nebo do roku 2020, která v podstatě byla poměrně kvalitní, podobně jako tato, akorát zůstala zcela nenaplněná. A vlastně padlo tady i to, že ta pandemie poměrně posílila to sdílení učitelů i ředitelů mezi sebou, tím, jak se každý ještě byl nucen jako odebrat do svého domova a vysílal tam odsud, tak to možná tomu sdílení napomohlo ještě více a to konkurence, to vnímání nějaké konkurence to ještě potlačilo. Takže doufejme, že ta sebeučící se kultura navzájem prostě se bude šířit a že to prostě bude opravdu vnímáno jako ten hlavní nástroj a od státu možná na jednu stranu, aby tomu neházel klacky pod nohy, případně v lepším případě tomu nějakým středním článkem nebo jinými nástroji i prostě těmi od České školní inspekce, které popsal pan Zatloukal, tak aby jim to prostě umožnil. Zbytek už bych nechal na učitelích a na ředitelích. Abychom se dostali k konkrétním věcem, které měla příležitost nepedagogická veřejnost vidět teď právě v průběhu epidemie. Všichni nebo řada lidí je na home officeu, takže vlastně mohou sledovat distanční výuku svých dětí doslova v přímém přenosu. Kromě toho, že někdy to přináší velmi vtipné situace,
Tak z výzkumu pro ministerstvo školství život během pandemie vyplynulo, že nadpoloviční většina rodičů soudí, že děti jsou v českém vzdělávacím systému zahlceny vlastně neuvěřitelným množstvím faktických údajů, které jsou nuceny se učit. Já sám vím teď všechno o dvoudomých rostlinách a o synech bořivoje druhého. Samozřejmě to zapomenu pozítří znovu. Když se podíváme na tenhle problém, což je z mého pohledu jedna záležitost, kterou ta krize obnažila, není to také příležitost k tomu nějakým způsobem přehodnotit to kurikulum, to, co se naše děti vlastně ve školách učí? Může samozřejmě začít, kdo k tomu má co říct, kdo si myslí, že... Já klidně začnu a jako samozřejmě ano, ona totiž ta doba vedla k tomu, že učitelé ve velké míře, rozhodně v mnohem větší, než to dělali dřív, začali reflektovat obsah toho, co učí. Protože prostě jednoduše a jasně nestíhali. To znamená, prostě ta online výuka funguje jako poněkud v jiné dynamice než ta v té třídě. To znamená, nebylo možné jako předat všechno, co si kdysi usmysleli. Tak to je jedna věc, prostě byla to holá nutnost nějakým způsobem se zamýšlet nad tím, ne co vypustím, ale jestli to, co učím, opravdu v běžném životě, než jsme se dostali do nějaké jako velmi krizové situace, kterou ta pandemie je. Jsme se nad tím možná jako učitelé tolik nezamýšleli. Prostě jsme chodili do té školy, teď stíháte porady, opravování, nějakým způsobem diskutovat se svými žáky, poskytovat zpětnou vazbu, ne toho opravdu hodně, na to, aby jste si třeba ještě jako potom vyučování sedli a řekli si, jako opravdu tohleto, co předávám, jako dává smysl, opravdu to potřebují vědět, kde je ten cíl toho učení, co tím chci dokázat a co tím chci naplnit. Když to v té online výuce, nemyslím si, že by bylo víc času to reflektovat, ale vzniklo to jako nutnost prostě toho, že vlastně já jako učitelka jsem byla i postavena do té pozice, že jsem cítila vlastně trochu povinnost obhájit si mnohem víc před těmi žáky to, co jim předávám, protože je prostě nutím před tím počítačem sedět, když jsou doma. A není to tak jako, no tak jste ve škole, tak co bychom dělali, budeme se učit. Ale je to tak, že vlastně si můžu vybrat, jestli na té hodině budou dávat pozor, nebudou dávat pozor. To znamená, ta smysluplnost tam přichází v plném rozsahu a je potřeba ji obhájit. Ale znova narážíme na to, že my máme poměrně dobře nastavená RVP i ŠVP jako kompetenční věc, ale prostě pak máme přijímačky na střední školy, pak máme maturity a maturita třeba dneska úplně je postavená v podstatě téměř jenom na tvrdých znalostech nějakého velkého obsahu na většině škol. Jo, a to trošku jako se bije s tím, že jeho studenti dostali na vysokou školu. Učitel základní školy chce, aby jeho děti s důvěrou prošly přijímacím řízením na střední školu. To znamená, na jednu stranu říkáme, že musíme redukovat a na druhou stranu tady máme ten bič, a to hrdlo těch přijímaček a maturit a přijímacích zkoušek na vysoké školy, které nám úplně tu redukci nedovoluje. Jo, pak prostě znám paní učitelky, které učí skvěle, třeba češtinu na základní škole, a říkají, no a prostě v druhém pololetí osmičky a v prvním pololetí devítky já jedu prostě na lejvárnu na přijímačky, abych měla čisté svědomí, abych ty děti podpořila, abych uklidnila rodiče, aby jsem tím dětem pomohla v tom přijímacím řízení, abych s nimi nacvičila ty testy, které se dají relativně formálně nacvičit. A to si myslím, že prostě správně není. A zároveň ty testy znova, tak jak o tom mluvil Mirek Hřebecký, ukazují to, že prostě ten, kdo si to dokáže zaplatit, tu přípravu, tak má samozřejmě větší výhodu. To je bezesporu jasné a tím víc se ukazuje, jak ta naše, náš ten deklarovaný rovný přístup ke vzdělání je prostě bohužel iluzorní, pokud si prostě ponecháváme tyhle mezníky.
No, ano, dá se myslím souhlasit s tím, že v tomhle případě už dochází k tomu, že vlastně zaměňujeme vzdělání s přípravou na nějaký test, což je, myslím, zásadně špatně. Ale kdybych se měl vás zeptat přímo, vy jednak přímo učíte, nebo pánové mají přímý kontakt s učiteli, z toho, co jste třeba zjistili, nějaké konkrétní záležitosti, o kterých si třeba vy jako učitelé nebo vaši přátelé jako učitelé najednou řekli, že tohle přece ty děti učit nemusíme. Jsou nějaké takové konkrétní věci, které vás napadají? Pan Mirek Hřebecký. No, popravdě my jsme v Eduinu čekali, že to bude jako mnohem větší bouře. My jsme naopak byli dost překvapení, že se ta bouře příliš nekonala. My jsme si říkali, protože se už dlouho hovoří jako v odborné komunitě o tom, že je nezbytné to kurikulum, ten vzdělávací obsah jako redukovat, jo? Že ta informační přehlcenost v dnešní době prostě nedává příliš smysl. Tak jsme si říkali, no když teď budou mít ti rodiče děti doma, budou muset být s nimi doma, na home officech a budou je muset doučovat, tak když to teď konečně uvidí jako naživo, co se vlastně po těch dětech chce, tak se vzbouří a on byl jako duben, květen, červen a pořád se nic nekonalo. A pak jsme si všimli zajímavé věci, že to byly mnohem spíše, už to tady vlastně Petra Mazancová popisovala, že to byly spíše učitelé, kdo dospěli sami u sebe k závěru, že to vlastně všechno se nedá stihnout a že to vlastně je i docela pomíjivé a že není potřeba se hnípat v každé nožičce každého červíčka a že zkrátka to jde i jinak. My jsme čekali, že to bude u těch rodičů a tam to nebyla zas tak silná reakce, protože my jsme předpokládali, že jako rodičům bude připadat divné, že už pokud mají maturitu nebo vysokou školu a mají dítě na druhém stupni základní školy a zjistí, že vlastně nejsou schopni ho doučovat ve více jak polovině předmětů, aniž by si to dopředu nenastudovali z té učebnice a nebyly o dvě stránky před tím dítětem, tak prostě, že jim to bude připadat jako principiálně špatné. A naopak to byli ti učitelé, kteří začali mluvit o hezkém příměru, že jim na stěhování přijede malý stěhovací automobil a že si tam prostě nemůžou vzít úplně všechno, co měli v tom starém bytě, do toho nového. Takže to byl pro mě zajímavý point a to je to, co bychom měli využít do budoucna jako příležitost. No, já bych jenom chtěl zdůraznit, že možná ti rodiče se zachovali podle starého českého pravidla mlčící většiny, protože z průzkumu život během pandemie vyplývá, že drtivé většině rodičů ta objem faktických znalostí, které vlastně se děti musí učit, je přehnaný. Takže ten dojem tady objektivně byl, ale pravděpodobně s tím tolik rodičů nevystoupilo na veřejnosti, což může mít samozřejmě různé důvody. Co paní Marie Gottfriedová, na co jste vlastně přišla, co učíte zbytečně, když se zeptám takhle sugestivně? No, je to téma, o kterém se hodně bavíme i v našem pedagogickém sboru. Bylo to tady už řečeno, takové to naše úsilí, aby opravdu škola dávala smysl, aby byla dětem k užitku, aby to učivo nebyl cíl. Jo, my se hodně v těch našich školách jako nějak zaměřujeme na to, že potřebujeme vlastně probrat učivo. Máme nějaký objem učiva, máme nějaký tematický plán a teď sami sebe dostáváme do stresu. My jako učitelé se dostáváme do stresu, potažmo tedy naše děti jsou ve stresu, když nestíhají, případně rodiče. Probíráme učivo. A to je vlastně ta naše meta, abychom během toho jednoho školního roku zvládli to, co nějak máme tedy probrat. A teď jde o to opravdu posunout se a já si prostě myslím, že mnoho výzev z této pandemické doby se prostě týká naší hlavy. Týká se to našeho pedagogického myšlení. Můžeme se bavit o rekonstrukcích RVP, ŠVP. Když to prostě nebudeme mít v hlavě dobře srovnané, tak to nebude fungovat.
A teď jde teda o to, abychom se v těch našich hlavách, ale i jako ve společnosti, posunuli k tomu, že učivo není ten cíl, že není ta naše meta probrat učivo, ale že učivo je cesta, že je to nějaké téma, na jehož pozadí my se učíme něco daleko cennějšího. Jsou to ty kompetence, je to osobnostní rozvoj. Je těch zbytečností v našich školních vzdělávacích programech strašně moc. Můžeme se tady bavit o všech definicích, vzorcích, poučkách, vědných rozborech. Kdybychom teď my všichni si tady předložili větu a řekli si, pojďme udělat větní rozbor, já přiznávám dopředu, že bych určitě chybovala a nedala bych to. Takhle bychom možná se mohli bavit o spoustě vzorců matematických, fyzikálních. A teď pojďme se posouvat k tomu, aby tohle nebyl ten cíl, ale aby cílem bylo to, že naučíme se komunikovat, vyjadřovat své myšlenky, debatovat, prezentovat své myšlenky na veřejnosti, pracovat s jazykem víc než ta gramatika a ten větní rozbor. Že si budu umět vyměřit správně lino, když budu chtít položit do kuchyně lino, budu si to umět spočítat, i když třeba nevysypu hned z rukávu vzorec pro obvod a obsah obdélníka. A pojďme se posouvat k tomuhle, ale je to opravdu věc, která se nějak dotýká společnosti. Já zase třeba můžu říct trošku úhel jakoby z druhého břehu. My se tady snažíme opravdu hodně o to, byť to má své limity. Teď nedávno jsme se znovu bavili s paní učitelkou češtinářkou, jak je to opravdu nelogické a přesto prostě se s tím musíme nějak popasovat, taková ta nalejvárna, jak říkala Petra, před přijímačkama v 9. třídě. Jo? Najednou jakoby opustíme ten náš dosavadní trend a teď jedem tu nalejvárnu, protože na konci základní školy je to úzké hrdlo v podobě přijímaček. Ale je to záležitost prostě i rodičů. Já se tu a tam, není to často, ale setkám s tím, že právě proto, že se snažíme ten náš obsah vzdělávací pojímat kompetenčně, tak někteří rodiče to shledávají jako menší kvalitu, nižší kvalitu naší školy, protože očekávají ten objem těch vědomostí, těch náruků, těch domácích úkolů a mají mezi tím vším někde rovnítko, čím více těchto požadavků, těchto jakoby tedy encyklopedických na děti, čím více těch domácích úkolů, čím více těchto nároků, tím kvalitnější je to škola. Myslím si, že to někde asi má kořeny v tom, jak jsme sami jako nějakým vzdělávacím systémem prošli. Prostě i ti rodiče, je to že jo, zase jiná generace dětí, mají nějaké své zkušenosti a oni chtějí pro ty své děti to nejlepší, to uplatnění, chtějí jako tu kvalitu a dávají si tam rovnítko mezi tím, tedy co už ale dnes neodpovídá požadavkům opravdu na vzdělávání v 21. století, ale dávají si tam to rovnítko s tou kvalitou. No já mám, hned vám dám slovo, paní Petro Mazancová. Jenom jsem chtěl říct, že u některých rodičů, jak to sleduju, tak říkám to s lehkou ironií, to má možná i takové parametry generační pomsty. Když jsme to museli absolvovat my, tak vám, milé děti, to v žádném případě neuškodí. Ale chtěl jsem navázat vlastně jedním dotazem. Naše posluchačka Eva Vápeníková říká, máme přijímačky, máme Cermat, máme bič, jsme rozdvojené osobnosti a je dobře, že to tady padlo. Učitel je rozdvojená osobnost. Ale mě v tom případě zajímá, v čem je centrální problém. Proč se to jednoduše neudělá tak, že se neudělá seznam učiva, které je zbytečné, a neřekne se Cermatu, aby to neskoušel? Já... Tomáš Zatloukal má asi úplně nejblíž
k státu, tak mi odpoví na tuhle jednoduchou otázku. Aha, vy jste mě slyšel, já se omlouvám, jsem se smál na hlas. No, protože to je téma, když se podíváme zpětně 3-4 roky, my každoročně vydáváme výroční zprávu o hodnocení kvality a efektivity vzdělávání a každý rok je to tam napsáno. Protože v tom je jakoby klíčový problém. Pokud máme ve vzdělávacím systému zkoušky, které ovlivňují další vzdělávací dráhu těch dětí, žáků a potom studentů, tak samozřejmě, že školy se tomu přizpůsobují, protože to je požadavek rodičů. A to je paradoxně jedno z kritérií, podle kterých je kvalita té školy hodnocena. Takže pokud chceme to, co tady všechno padlo o tom, co bychom chtěli docílit se svými žáky, no ano, to je přesně to, co bychom chtěli docílit, ale systémově jdeme proti tomu. Já abych vám odpověděl, já nerozumím tomu, proč se ta podoba těch zkoušek jako nemění. Já teda mám argumentaci z Cermatu, kterou vlastně i prezentují na ministerstvu školství, že obsahy těch testů jsou významně gramotnostně orientované, to znamená jakoby na aplikaci znalostí. My to tam úplně nevidíme, nevím, jestli to tam vidí paní kolegyně, ale kdybychom to tam viděli, tak bychom nepochybně měli další impuls k tomu, že budeme proměňovat tu výuku, protože cílem je, aby ti naši žáci to, co jim říkáme, pochopili, porozuměli, osvojili si to. Ale my to jenom probíráme. To je přesně ten termín, který odpovídá té realitě v těch školách. Proto máme školy, které mají školní vzdělávací programy tisícistránkové. To znamená, oni jsou plné učiva, které ale oni probírají pro jistotu nebo s vysokou mírou jistoty, aby to všechno probrali s těmi jejich žáky a ono se to může objevit v přijímačkách. Ale všechno je většina je postavené na té znalostní bázi. Nikoli, když totiž i v mezinárodních šetřeních, které jsou orientovány na gramotnosti, proč vlastně jako my v nich příliš jako nejsme jako úspěšní? No protože neumíme s těmi znalostmi pracovat. My tomu nemáme čas v těch školách se věnovat. Když máme zase jiné mezinárodní šetření spíše orientováno na znalosti, no tak tam jsme nadprůměrní, protože my v těch školách umíme ty znalosti jako těm žákům předat. Ale pro ten život, pro tu prostě realitu budoucího vzdělávání té praxe je rozhodující, jak s těmi znalostmi jako jsem schopen naložit v běžných různých situacích. Takže nevím, proč se to neproměňuje. Samozřejmě to nejde úplně z roku na rok, ale zase na druhou stranu pan ministr Plaga na podzim loňského roku dal Cermatu úkol, aby toto realizoval. Takže jako už to není, že bychom si tady o tom jenom povídali. To zadání ten Cermat dostal a prostě v těch následujících obdobích bychom to měli poznat. Já upřímně doufám, že to v následujícím období poznáme, protože letos to nepoznáme zcela určitě. Moje děti dělají přijímací zkoušky na 6leté gymnázium a mám doma 2 12leté jazykovědkyně. A divím se, jak se můžu 30 let živit používáním českého jazyka, když bych neudělal zkoušky na 6leté gymnázium ani na 30 bodů z češtiny. Ale paní Petra Mazancová k tomu má určitě. No já jsem chtěla říct, že si myslím, že to není úplně jenom problém učitelů, je to problém fakt celé společnosti, toho, co vnímáme jako vzdělanost. A paní ředitelka Gottfriedová říkala, že si jako učitelé musíme srovnat ve svých hlavách a já k tomu ještě dodávám a musíme mít sebevědomí. Učitelské sebevědomí troufnout si na to, jako ujasnit si, co učím a pojďme si na rovinu říct, že třeba naše pedagogické fakulty pořád ještě připravují většinou jako velké odborníky v tom oboru, kteří znají prostě všechny druhy vedlejších věd a dokážou je vyjmenovat o půlnoci, ale neví třeba nic o strategii řízení třídy. Jako ta situace se mění, ale jenom jako velmi pozvolna. A já jenom pro zajímavost, vy jste se ptal, pane Honzejku, co jsem vypustila, tak já jsem nevypustila nic, protože
že učím angličtinu, angličtinu prostě učím pro život. Ale úplně upřímně dětem nebo svým studentům, že já vlastně nevím, na jaké povolání je připravuju. Ta doba je tak dynamická, že já opravdu jako nevím, co oni budou za 10 let dělat. A jsem si docela jistá, že to možná nebude vůbec to, co vystudovali na vysoké škole, ale bude to něco jiného, co si dnes neumíme představit. Takže s tou pokorou k tomu přistupuju a snažím se jim vtělovat ty kompetence. A jenom taková perlička dneska v učitelské skupině, kterou spravujeme na Facebooku. Proběhla zpráva o tom, že francouzský Louvre se rozhodl nahradit římské číslice arabskými. A bylo tam velké pobouření v tom smyslu, jakože Ježíš Maria, tak to už prostě vůbec nebudeme učit nic, jako co to je jako římské číslice, to byl vždycky prostě základ vzdělanosti, to tam patří. Ale ta doba se prostě posouvá. Učitel už není jediný jako způsob, jediný kanál, kterým ta vzdělanost může proudit. Ty informace jsou všude kolem nás a my bychom spíš prostě měli fakt učit ty kompetence, aby jsme naučili děti správně vyhledávat a aby prostě si rychle dokázali najít, co to znamená model X, když to prostě neví z paměti. A to zděšení z toho, jaká nevzdělaná generace nám vyrůstá, a teď to nemyslím konkrétně na pana moderátora, ale přiživují i média. Já si vzpomenu na takové ty ankety, jakože zastavíme na ulici 18-leté děti a ptáme se jich, co bylo v roce 1968 a co bylo v roce 89 a potom velké rozhořčení, že to ty děti nevědí. Jo? A já nevím, kdyby pro ně je to už dávno. My jsme to všichni zažili, my si to pamatujeme. Když moji prarodiče mluvili o roce 39, tak prostě oni si ho pamatovali a taky byli zděšení z toho, že pro mě je to jenom nějaký údaj z dějepisu. Jo, to jsou věci, které máme před sebou jako společnost změnit to nahlížení na to, co to vzdělanost je. A já si myslím, že to je spíš připravenost na to flexibilně se vyrovnávat s tím, co život přináší, než to, jakým způsobem to dneska prezentujeme v těch školách a dost často to opravdu děláme z toho, že si netroufneme. Netroufneme si prostě, co kdyby ty děti to potřebovaly. Jak se na to dívá pan Mirek Hřebecký z Eduinu? Je skutečně ten hlavní problém, který vlastně ta pandemická situace v souvislosti s distančním vzděláváním obnažila ten, že tady máme požadavky dané, dejme tomu, státním přijímacím řízením na různé typy středních škol, které vlastně podmiňují to, co se ve školách učí, podmiňují to, že jsou tam obrovské objemy faktických znalostí a vlastně komplikují to, co tady dámy nazvaly nějakou kompetenční přípravou na život. Já se domnívám, že to vychází z toho, že vzdělávání obecně je kulturní záležitost a tudíž prostě vycházíme z nějaké národní tradice, z nějakého umístění naší země a její historie a tady Hans to skutečně zásadním způsobem determinuje, ono už to tady vlastně bylo řečeno, že skutečně na to nahlížejí nejen rodiče pohledem toho, co zažili oni, ale je tady prostě nějaký étos, který se line celou společností. A já bych to možná divákům chtěl dokumentovat na jedné úplně typické drobnosti, která zůstala veřejnosti skrytá, ale u nás jako uvnitř jako vzdělávací komunity se otřásaly panty u dveří. Totiž my jsme se teďkon v únoru pokusili o, jako na úrovni státu, o určitou redukci řízenou ministerstvem, která byla spojená s tím, že o určitou redukci učiva a nebo změny prostě kurikula, která byla spojená s tím, že po celou dobu, co tady máme rámcový vzdělávací program, jakožto národní kurikulum, tak 15 let se vlastně příliš neměnila oblast informatiky a digitálních technologií, ačkoliv za 15 let se ty technologie v reálu změnily zcela zásadně, úplně prostě vzhůru nohama. Takže bylo potřeba to nějakým způsobem aktualizovat. A tadyhle ta, řekněme jí, malá revize toho rámcového vzdělávacího programu, která nebyla v tu chvíli, kdy se vypouštěla úplně ideálně ministerstvem zkomunikována, tak vlastně ale způsobila jako naprostou bouři, protože na to, abyste navýšili určitým způsobem prostor té informatice, která začíná vládnout té společnosti víc a víc, tak musíte někde jinde ubrat.
A byly tudíž navrženy nějaké konkrétní věci, které buď byly duplicitní, nebo které usoudili tvůrci, že jsou zbytečné. No a strhla se bouře od akademické sféry přes učitele daných předmětů a podobně typu, jak se opovažujete vyškrtávat Newtonovy pohybové zákony. A já se domnívám, že to byla taková jako dělostřelecká příprava na opravdické bitvy, které se strhnou, jakmile do toho kurikula sahneme a budeme ho chtít redukovat zcela zásadněji. Prostě každý ten učitel si hlídá, kolik má hodin svého předmětu, na to se prostě nesmí sáhnout a většinu toho učiva právě toho jeho předmětu považuje za posvátnou krávu, protože prostě jeho předmět je důležitý. Takže ty pozice jsou zakopané skutečně kulturně a bude to jako nesmírně náročný proces. A úplně přesně se na tom odhalilo i to, co už tady padlo, že kurikulum je kompetenčně orientované, nebo respektive by mělo být, ale že spousta těch učitelů, notabene to potom nemůžeme chtít jako jinak po rodičích, to považuje za doménu prostě učiva, a opravdu se vedou debaty jenom jako učivo ano nebo ne, tohle konkrétní. A přitom to učivo je jenom nosič, to je báze cesty k těm gramotnostem. A tohle z toho bez, a to vlastně říkala Marie Gottfriedová, to je to, ta proměna v té naší hlavě. Pokud se tohle z toho neudá, a já se obávám, že to bude nesmírně těžké donutit společnost, aby tohle z toho zreflektovala, aby to nějak jako změnila tenhle ten pohled. A opravdu ty dopisy těch akademiků byly opravdu navýsost rozlícené, rezonovaly prostě tím prostorem i mediálním, vlastně to vyteklo i do médií, tak vlastně to bude dost jako betonovat tu situaci. Takže nás čeká ještě opravdu hodně práce a hlavně nějaké reflexe a sebereflexe. Vykouknout z okna, co se vlastně děje v tom životě, protože ta škola je takový jako příjemný skleník, kam vstoupíte a tam nikde nevisí kalendář, tak vy opravdu moc nevíte, jako ve kterém jste století. A fakt tam jako můžete pobývat 300 let a pořád to tam bude vypadat stejně. Takže tohle, jako ty okna otevřít, aby bylo vidět ven, to je skutečně úkol, který nás čeká. Paní Marie Gottfriedová? Já bych k tomu ještě dodala. Myslím si, že opravdu je třeba začít víc pracovat s učiteli. Prostě jestli se ta změna v našich školách má odehrát a všichni to chceme a vidíme, že to dává smysl, tak si myslím, že opravdu je třeba začít pracovat s učiteli. Tady bych navázala na sebevědomí učitelů, což zmínila Petra Mazancová. Já bych to možná ještě zvolila termín sebedůvěra. A opravdu vzdělávání učitelů. Upřít pozornost na jejich vzdělávání a teď myslím jako ani ne, nebo samozřejmě vzdělávání v širokém kontextu, pregraduální vzdělávání a další prostě navazující, ale opravdu bych řekla i takové jako osobnostní vzdělávání, protože ono, velmi hezky to řekl pan Hřebecký, pokud chceme děti vést v našich školách ke zralosti, ke kompetencím, tak to musíme umět uchopit a musíme my být těmi osobnostmi lidsky zralými, vybavenými těmi kompetencemi, lidmi schopnými právě rozlišit, co je ta nosná linka, co je ten balast, na co vlastně upřít pozornost. A myslím si, že opravdu nutně potřebujeme v našich školách podporu v podobě koučů, mentorů a lidí, kteří nás tady budou doprovázet v tom pedagogickém procesu, budou tu přítomní, budou se s námi bavit o tom, co dává smysl, co nedává smysl. Je prostě zapotřebí věnovat se učitelům. Řekla bych, že řada učitelů, jsem v kontaktu s mnoha učiteli, řada učitelů vlastně setrvává u těch stereotypů, protože vlastně nějak jako neví, jak jinak. Jo? A potřebuje podporu. Myslím si, že žádný učitel jako nejde učit s tím, že chce nějak vědomě učit špatně nebo nějak dětem jako škodit. To rozhodně ne. Je to
přesně jak říkal pan inspektor Zatloukal, že prostě oni pracují nějak s tím vědomím, že dělají to nejlepší, co mohou, ale je to prostě málo. A tohle si myslím, že je tedy taky jedna z významných výzev, péče o učitele, jejich vzdělávání, jejich doprovázení. Je to vlastně úplně stejné jako ta role učitele ve vztahu k žákovi. Jo? Tak prostě, aby takovouhle péči, kterou my učitelé máme poskytovat vlastně dětem, podporovat je, motivovat, pomáhat, nacházet ty cesty, otevírat ty různé dveře s novými možnostmi, tak aby tohle se dostávalo našim učitelům. Jsme v tom hodně podvyživení a řada škol to prostě řeší tak nějak jako po své linii, nějak se snažíme se podpořit navzájem, ale přeci jenom ten systém a ty odborné kapacity nám chybí. A je to cesta k proměně, já bych na to hodně věřila. Je zajímavé, že my tady vlastně jsme popsali problém, udělali jsme diagnózu, dokonce jsme schopni stanovit nějakou terapii, ale nemáme toho doktora. A není to z vašeho pohledu tak, že by školství potřebovalo, české školství, jako velkého reformátora, který by skutečně věděl, co má dělat, ale taky měl dostatek vůle a byl by schopen si zajistit dostatečnou politickou podporu pro to, aby to prosadil? Protože tady máme v současné době ministra, který je odbornou komunitou hodnocen lépe než předcházející ministři, ale i střední školní inspektor krčí rameny, že nehne s organizací CERMAT, která je přitom přímo řízenou organizací ministerstva školství. Nepotřebujeme nějakou skutečně velkou osobnost, která by to dokázala uvést do praxe všechno, o čem se tady bavím? No, každá ta osobnost je tam prostě vždycky na 4, na 5 let a to ještě za předpokladu, že to dobře dopadne a v průběhu té pouti toho ministra nebude odvolán. To je prostě a 4 roky nebo 3 roky jsou na změnu vzdělávacího systému jednak strašně málo a jednak každá změna, kterou v tom systému uděláte, se projeví za strašně dlouhou dobu. Prostě to má nějakou jako setrvačnost. Když teď zásadně proměníme třeba kurikulum na základní škole, tak třeba za 10 let teprve zjistíme, jak vlastně ty děti si povedou dál, protože to prostě má takový dojezd. To znamená, potřebujeme osvíceného člověka, potřebovali bychom ho stabilně, ale já hodně věřím v to, o čem mluvila paní ředitelka, a to je v tu podporu těch učitelů. Jo. Mně jedna kolegyně říkala, hele, já bych strašně chtěla učit jinak, mně se hrozně líbí to, o čem se jako bavíte, ale já na to prostě nemám čas se nějakým způsobem zastavit a reflektovat to. A přirovnala to k tomu, že je to jako když se snažíte opravit stíhačku za letu. Prostě letíte, teď vám jako padají křídla a vy se je snažíte nějakým způsobem sflikovat, ale prostě to nestíháte. Český učitel je opravdu velmi nepodpořen v tomto směru a přála bych si, abychom to dokázali mnohem lépe. Znamená, potřebujeme mentoring do škol, potřebujeme supervizi do škol. Já jsem dneska chtěla mluvit a nedostane se na to asi, ale to třeba, jaká je aktuální psychická pohoda učitelů jako velmi v nepohodě, je podle mě vážný problém, který ještě jako hodně vybublá jako na povrch, protože prostě spousta učitelů opravdu jako škrábe ze dna a je na hranici vyhoření a ta pandemie to hodně posunula k té hranici toho breakdownu. Takže pojďme pečovat jako společnost o učitele, protože se nám to vrátí. Takže mimo toho jednoho reformátora a více peněz do školství, potřebujeme více péče pro naše učitele. No, s tím souvisí dotaz, který nám přišel od pana Benedikta Mohelníka. Mají podle vás vůbec učitelé čas na to, aby se mohli opravdu rozvíjet, dále se vzdělávat, nebo jsou zavaleni v kurikulem, administrativou, dalšími záležitostmi? Na to vůbec v tom současném modelu prostor, mimo jiné i na tu psychohygienu? Já řeknu jenom jednu větu. Podle mě, pokud mají učitelé dobrého ředitele,
tak na to ten čas mají. Já už jsem tady o pedagogickém leadershipu, myslím, trochu mluvila, ale já si myslím, že je to opravdu jako zásadní věc. I teď v té pandemii se ukazuje, že ty školy, kde ten ředitel to nějakým způsobem uchopil a zorganizoval, fungovaly dobře. Ta škola prostě hrozně závisí na tom řediteli. My máme decentralizovaný systém, ten ředitel má velkou zodpovědnost, velké pravomoce, může pro své učitele hodně udělat, pokud na ten pedagogický proces má čas a pokud do něj jde. Pokud prostě ho chce zvednout, pokud prostě není úplně jenom manažerem školy, ale je i tím pedagogickým lídrem, načež samozřejmě jeho situace je velmi složitá a musí se na to ten čas složitě hledat. Myslím, že na to pan ústřední školní inspektor bude reagovat. Prosím. Děkuji. Já bych vlastně to, co teď v té debatě pokračujeme, hrozně souvisí s tou vaší předchozí otázkou. Jakože my jsme tady mluvili o různých vlivech a faktorech, které ovlivňují vzdělávání, takže jsme jakoby dobře diagnostikovali jakoby choroby toho našeho vzdělávacího systému a teďka jak to přeléčit, nebo jak to léčit dál. A vy jste zmínil jako velký reformátor, nějaký, který by do toho vstoupil. Já jenom, že by možná stalo i za to, aby jsme udělali nějakou reflexi toho našeho systému, a když se podíváme za posledních 20 let, co se v něm událo a byly tam jako velké reformní kroky, já nevím, který z nich jako měl pozitivní dopad na ten vzdělávací systém. V roce 2000 skončilo odvětvové řízení, školy se staly právními subjekty. V roce 2005 bylo zavedeno dvouúrovňové kurikulum. V roce 2012 v něm byla provedena jakoby velká taková úprava, nikoli revize, ale úprava. V roce 2016 financování podpory vzdělávání žáků, kteří potřebují nějaká podpůrná opatření, a v roce 2020 reforma financování. Když se promítneme jakoby zpětně, a to nemluvím o zavedení maturitní zkoušky, společné části a školní a potom jednotné přijímací zkoušky, co z toho vlastně jakoby v tom systému mělo nějaký pozitivní dopad? Nebo naopak, které ty kroky prohloubily všechny ty negativa od nerovností, selektivity vzdělávacího systému, podpory práce učitelů ve školách? Jaký vlastně tam dopad byl? Otázka je, jestli potřebujeme reformátora nebo potřebujeme někoho, kdo z těch dat, která máme, a těch informací o školství, je schopen ty jednotlivé konkrétní kroky naplňovat. Protože my v tom našem vzdělávacím systému víme, co by se v něm mělo odehrát, ale už nemáme řečeno, co, v jakém pořadí a v jakém časovém kroku. Protože už to tady bylo řečeno, klíčovým hráčem, klíčovým aktérem je ředitel školy. My když navštěvujeme školy, navštěvujeme i školy takové, kde učitelé vlastně navzdory řediteli školy se snaží proměňovat vzdělávání v té škole. To je velmi smutná zpráva a většinou ty učitelé prohrají. Prostě se jim to nepodaří. Takže ředitelů, jenom kdyby třeba někdo chtěl s těmi tématy pracovat, tak ředitelů máme nějakých 8 tisíc, ale 150 tisíc pedagogů, a ti ředitelé dokáží, pokud jsou kompetentní, mají ty dovednosti, mají vizi, umí realizovat změnu v té organizaci, tak jsou nepochybně schopni s těmi učiteli jakoby dobře pracovat a posunovat je dál a potom i směřovat podporu, identifikovat, co ti učitelé potřebují. My samozřejmě sledujeme, jak třeba ve školách probíhá další vzdělávání pedagogických pracovníků. Na hlediska kvantity probíhá, ale když se podíváme na kvalitu, proč vlastně se vzdělávají učitelé v těchto a těchto tématech, když vlastně u nich, v jejich škole, v jejich podmínkách, ve vztahu k jejich žákům by potřebovali úplně něco jiného, tak to už je zase jiný příběh. A to je zase o kompetencích toho ředitele. Čili obtížně velmi schopní, skvělí učitelé prostě v té škole proti neschopnému řediteli příliš jako nezmůžou. Mm-hmm. No, já už jsem tady jednou citoval Ondřeje Štefla a když jsem s ním dělal pro Hospodářské noviny naposledy rozhovor, tak zmiňoval přesně tento problém. A
má proto typicky radikální řešení. Říká, dejme ředitelům 150 tisíc a budou se nám hlásit super kvalitní lidé, vzdělaní, motivovaní, které pak zřizovatel může patřičným způsobem kontrolovat a změní se školství právě tímhle způsobem. Souhlasili byste s tímhle názorem? Já bych dal 100 tisíc učitelům a řekl jim přesně výčet jakoby všeho toho, co by měli zvládat, ovládat, co by po nich ten ředitel mohl jakoby chtít. Samozřejmě ředitel, ať má nějakou takovou částku, ale zase ten sám sebeschopnější ředitel bez těch učitelů jako s tou školou také jako nebude schopen pohnout. To je prostě týmová práce. Já jenom chci upozornit na to, že v kontextu těch předchozí debaty my přicházíme do škol, které se snaží ty věci dělat co nejlépe. Ale prostě ten vlak ujel, ale my víme, že ta škola s tou podporou je schopná se posunout dál. Ano, může nastat situace, že je schopná se posunout není, ale to už je problém toho ředitele a na to je nástroj, co se s tím dá udělat. Ale nemůžou na to doplácet i učitelé. Takže proto ředitel, který ale bude pracovat s tím týmem, dát řediteli 150 tisíc a učitelům, jako to jsou, jako ta situace vlastně teď v současnosti je také jako diferencovaná. Já si myslím, že toto by zrovna úplně ten problém nevyřešilo. Mm-hmm. Já bych se teda docela bála té kontroly toho zřizovatele na některých místech, protože úplně ne všichni zřizovatelé jsou osvícení zřizovatelé. A musíme brát, že třeba v menších obcích je zřizovatelem prostě starosta, který ve svém občanském povolání může být a většinou je úplně mimo školství. Jo. A tam pak prostě ta kontrola a nepodpora toho zřizovatele, kterou odbornou třeba nemá, může vést jako i k velmi smutným příběhům, kdy i dobří ředitelé prostě odcházejí, protože se s tím zřizovatelem nepohnou. Ale jinak bych nerada, aby zapadlo, že si opravdu myslím, že ředitelé by měli dostat výrazně víc peněz, než aktuálně mají. Kdybych, protože zbývá nám zhruba 10 minut, čtvrt hodiny, kdybych to teď otočil perspektivu a podíval se na to očima dětí. Rozdělil bych to na možná dva pilíře. Když se teď podíváte na děti, které jsou na základních školách, hlavně na základních školách a mají za sebou rok distanční výuky, která, jak jsme si řekli, je velmi, řekněme, různorodé kvality, tak jaká to je vlastně generace? Pomohlo jim to, že jsou doma v tom smyslu, aby si dokázali vyhledávat informace, aby byli samostatnější? A nebo je to spíš generace, která ztratila velkou míru sociálních kontaktů a v některých případech i kontakt se školou a ten výsledek je jedno velké minus? Jak to vidíte? Tak já si vezmu slovo. Já bych určitě neřekla, že výsledek je jedno velké mínus. Myslím si, že máme za sebou rok naprosto jiné práce a musím říct, že rozhodně teda nesouzním s názory, že nás teď jako čekají krušná léta, protože budeme mít hloupou generaci jako dalších lidí zasažených tady tou pandemií. Myslím si, že rozdělila bych to. Myslím si, že po stránce rozvoje kompetencí děti právě teď udělali velký kus práce. Patří velké poděkování rodičům, velké poděkování učitelům, prostě jsme se všichni učili nově.
ale myslím si, že skutečně v takové té míře adaptability, flexibility, schopnosti za pochodu se naučit spoustu nových věcí, zorientovat se v těch nových podmínkách, to jsou přesně ty kompetence, které by škola měla předávat a my jsme k tomu teď byli dotlačeni a já si myslím, že to nastalo. Nastalo to samozřejmě o to víc tam, kde byla dobře nastavená podpora ze strany školy, ze strany rodiny. Rozhodně se samozřejmě liší ta úroveň v dosažení těchto kompetencí, ale myslím si, že v tomto ohledu se ty děti posunuly výrazně směrem k větší samostatnosti, zodpovědnosti. To, že si dneska třeba druháci, zrovna dneska jsme se o tom bavili s kolegyněmi z prvního stupně, že jsou schopni si zorganizovat výuku, že si založí svůj vlastní nějaký classroom, takový společenský, nejenom jako výukový, a že prostě si tak nějak řídí ten proces učení, to jsou obrovské věci a to si myslím, že je jednoznačně pozitivum. Ta druhá věc, kde si myslím, že ty nepříznivé dopady se promítají víc, to je ta oblast sociálních kontaktů, protože člověk je tvor společenský, jsme všichni ti savci, kteří pracujeme a pohybujeme se ve smečce a ta smečka nám chybí. Řekla bych, že tady potom opravdu se zase ještě rozkročujeme do veliké šíře podle toho, v jakých rodinách děti žijí. Jak je schopna rodina vlastně ty děti podpořit, v jakých vztazích se ty děti pohybují, zda v té rodině prostě je pohoda anebo nepohoda, to se hodně, hodně promítá a tam si myslím, že v první řadě bychom tímto směrem měli upřít pozornost na naše děti i teď jako ve stále ještě trvající distanční výuce, ale i po jejich návratu zase zpátky do školy. Bude to někde znamenat znovu jako zmapovat, v jakém stavu nám děti přicházejí, znovu opravdu posilovat a věnovat velkou péči klimatu, vzájemným vztahům, prostoru pro rozhovory, povídání. Tady si myslím, že v té sociální oblasti ty dopady a ty mínusy můžeme zaznamenávat víc. Ale po stránce toho vzdělávání ve vztahu k těm kompetencím, tam bych to rozhodně jako tragicky neviděla, spíše pozitivně. Myslím, že Marie Gottfriedová narazila na velmi zajímavou záležitost, kterou bychom mohli předběžně uzavřít. A to sice, jestli máte nějaký obecný recept, jak vlastně vyřešit tu situaci, kdy do tříd se vrátí děti, které budou na tom naprosto různě. Některé budou velmi dobře připraveny, protože se s nimi rodiče učili, protože byly motivované a tak dále, ale některé budou jako čistá deska. Je na to nějaký, nevím, to metodický pokyn nebo nějaká geniální poučka, jak tohle zvládnout? Podpora, prostě jako je třeba rozpoznat, opravdu zjistit, jak na tom ty děti jsou a děti, které budeme vidět, že někde zaostávají, že neurazili z nejrůznějších důvodů nějaký kus cesty, které ostatní děti urazily, zvládly, tyto děti musíme nutně podpořit. Musíme prostě proto najít cestu, je třeba hledat. Já jsem přesvědčená, že kdo hledá, tak potom ty cestičky najde. Tady bych si netroufla jako říkat nějaký univerzální recept. Liší se to dítě od dítěte, rodina od rodiny. Ale opravdu mít takovéto citlivé, vnímavé srdce a
tyto děti nenechat jako ve štychu a podpořit je. A jako doufám, že se to děje i teď, i v té distanční výuce, že se nějak snažíme je podporovat, ale potom po návratu do škol na to upřít pozornost ještě víc. Hlásil se Miroslav Hřebecký, máte k tomu nějakou směrovku, řekněme? Já bych si dovolil použít možná analogii jako situace u lékaře. Jo? Když prostě přicházíte k lékaři, možná ani nevíte, že vám něco je, tak jako úplně nejdůležitější úplně na začátku je získat nějaký pocit bezpečí, abyste se vůbec jako nebál do té ordinace vkročit. Pak je strašně důležité, když tam přijdete, tak aby vám ten lékař podal ruku, aby k vám vstal, aby k vám vyšel vstříc, abyste prostě navázali nějaký kontakt. A pak teprve, až jsou tyhle ty poměrně jako zásadně nepřekročitelné uhelné kameny jako splněny, tak potom můžete teprve začít diagnostikovat. A ta diagnóza by měla být odborná, tudíž měla by být citlivá a mělo by se s ní potom nějak nakládat s tím, že ta terapie může být dlouhá a pro tu terapii je potřeba, kromě toho, že by měla být dělána odborně, tak by měla být dělána s nadějí udržovat toho pacienta v nějaké naději, že to dobře dopadne, dodávat mu v tom sebe důvěru a počítat s tím, že všechno nepůjde hned, to znamená, že to bude nějaký čas trvat a radovat se z každého drobného krůčku, který tam bude a zároveň být si vědom, že každý další pacient, který mi do té ordinace vkročí, tak může mít tu diagnózu úplně jinou nebo jinak silnou nemoc a tudíž budu muset velmi individualizovat. Tak takhle bych si pokusil to zobecnit i do té pedagogiky. No, Tomáš Zatloukal, pomůže v tom nějak stát nebo to zůstane na tom dobrém srdci a empatii učitelů, jako tom hovořila paní ředitelka Strmické základky Marie Gottfriedová? Ano, nakonec určitě ano, ale předtím k tomu přijde určitě nějaká metodická podpora, na které se aktuálně pracuje, ministerstvo ji připravuje. Připravuje k tomu i nějakou samozřejmě finanční podporu, co jsou vlastně ty budoucí náklady toho období, kdy probíhala distanční výuka, žáci nebyli ve škole a nebudou to samozřejmě náklady malé, ale já mám jednu velkou jakoby obavu, jestli učitelé na to vlastně budou mít sílu ještě, protože to období té distanční výuky a to je vlastně i jejich pohled na to, na tu práci, kterou teď dělají, je významně náročné. Určitě to není jednodušší, než když mají své žáky ve třídě, spíše naopak. A tak jako doléhá i ta sociální izolace, to prostředí na naše žáky, tak doléhají na učitele. A abychom se nedostali do situace, kdy budeme mít třeba velmi skvělou metodickou podporu toho, co můžeme s těmi žáky poté, kdy ověříme, jaká je jejich situace, jaké jsou rozdíly mezi nimi, co pro ně musíme udělat, jak zorganizovat konzultace, doučování, jak to propojit se zájmovým vzděláváním a tak dále. Tak jestli to bude mít kdo úplně jako realizovat. Protože tady už možná analogicky ze zdravotníky už nejde o peníze. Tady už jde prostě o nějakou jakoby sílu jakoby vnitřní a ta míra vyčerpanosti prostě je enormní. A to, co bude nastávat, bude stejně nebo ne ještě náročnější než situace teď. A my si nemůžeme představovat to, že bychom povolali, ano, můžeme povolat do škol studenty, fakult připravující učitele, ale z toho už tady také zaznělo, že oni jsou připravováni i v dobách mírových, běžných, úplně na jiné prostředí, než do kterého vstupují. Prostě příprava budoucích učitelů je mimo realitu současného vzdělávacího systému. Ale můžeme tomu nějak pomoct, oni tomu můžou pomoci, stejně tak jako ve zdravotnictví studenti zdravotního oboru, tak možná s fakultou připravující učitel, ale to samozřejmě nebude stačit. To bude, každá škola bude mít nějaké takové žáky, každá škola v jiném podílu, se kterými bude muset velmi systematicky pracovat. A to je obrovský úkol, ta největší výzva, vlastně, která nás bude čekat po návratu všech žáků do školy, aby jsme neprohlubovali ty nerovnosti, ty rozdílnosti, které v tom vzdělávacím systému jsou.
Já myslím, že se můžeme pomalu rozloučit s tím, že učitelé skutečně budou ti, kteří v té první linii po odeznění covidu vlastně nahradí zdravotníky. To tak bude. Ale abychom nekončili tak pesimisticky relativně, jak to formuloval pan Tomáš Zatloukal. Dámy, řekněte něco pozitivního, jestli máte v duši trochu toho světla, aby to vůbec šlo. Maruška říkala, že učitelé potřebují podporu a já bych k tomu ještě dodala, že potřebujeme čas a důvěru, že se to dá zvládnout. Já se opravdu trochu bojím, že vlastně ten tlak nepoleví, že to bude tak jako, že teď máte ty děti zpátky ve škole, tak dělejte, co umíte. Takže bych opravdu, a mám to v plánu, v každém svém veřejném vystoupení jako velmi chtěla apelovat na to, aby prostě dětem byl dán čas a učitelům byl dán čas, aby se měli prostě prostor se spolu znovu zžít a dohánět věci, které dohnali. Ale já prostě věřím, že to možné je. Já věřím, že nemáme tady žádnou ztracenou generaci, která už to nikdy nedožene, jak někdy zaznívá v nějakých mediálních zkratkách. Já věřím, že vlastně v něčem ty děti získaly i náskok. Ne určitě všechny a ne určitě všude, ale rozvinuli některé věci, ke kterým by se určitě nikdy nedostali, kdyby ta pandemie nebyla. A s nadějí se pojďme prostě pomalu s důvěrou vrátit a to bych si moc přála. A úplně poslední slovo z té úplně nejpřednější linie i toho boje s nerovností sociální a ekonomickou. Marie Gottfriedová. Tak já bych taky vnesla trošku optimismu, navázala bych na Petru a tady na téhle virtuální dominikánské půdě bych si troufla citovat papeže Františka, jehož myšlenka teď někdy z posledních dnů mě hodně oslovila, připadá mi hodně moudrá, silná. A on řekl něco v tom smyslu, že po skončení pandemie se vším tím novým poznáním, se všemi těmi novými objevy a novými výzvami, které nám vnesla do životů, my už nemůžeme být stejní jako předtím. Můžeme být buď lepší nebo horší, ale už to prostě nejde být stejní. Jsme prostě vykolejení a hození někam jinam. A já bych si moc přála, abychom v sobě našli odvahu být lepší, i když to nebude jednoduché, i když to bude vyžadovat čas, a abychom v sobě tuhle naději měli a abychom si věřili, že to dokážeme. Já si myslím, že člověk dokáže opravdu téměř všechno, když chce a když se těm novým možnostem otevře. Když nelepí nějakou starou rozbitou vázu a nesnaží se uvést ji do původní podoby, ale když prostě na těch troskách postaví něco úplně nového. A tohle bych nám všem přála, najít v sobě takovou tu pevnou půdu a tu sebedůvěru a tu naději být jako lepšími a vydat se těmi novými neprošlapanými cestami, protože to má smysl. Já myslím, že to byl dobrý závěr, nejen pro křesťany, jakkoliv otevřenost a naděje z toho vyplývající síla a tím pádem taky velká naděje na to, že dospějeme k dobrým výsledkům, to je velmi křesťanské. Tak děkuji tady na půdě dominikánské. Děkuji za debatu dámám Marii Gottfriedové, ředitelce základní školy v Trmicích na Ústecku, paní Petře Mazancové, předsedkyni učitelské platformy, Tomáši Zatloukalovi, ústřednímu školnímu inspektorovi a Mirkovi Hřebeckému, programovému řediteli Edwinu. Díky ještě jednou, děkuji dominikánské a všem učitelům pevné nervy, naději v srdci a sílu k tomu, aby naše školy nejen přežily, ale dokázaly dát dětem to, co pro život potřebují. Díky ještě jednou. Naschledanou.